Těžko bychom hledali tvůrce, který by za sebou měl více životních karambolů. Roman Polanský se narodil ve 30. letech minulého století v Paříži židovským rodičům a to, jak zřejmě hádáte správně, není úplně vhodná doba a místo pro tento náboženský původ. Rodina Polanských se přestěhovala do Polska 2 roky před začátkem války. Roman byl nakonec s rodiči deportován do geta, odkud ho otec s matkou propašovali pryč. Musel tak zůstat ale zcela sám. Po válce se vrátil jeho otec s novou manželkou, což Polanský těžko znášel, a tak začal veškerý svůj vztek vybíjet v médiích. Našel své pole působnosti v divadle, filmu i rozhlase. Tam byl především jako herec, popřípadě asistent režie. Paralelně s tímto osudem přichází do světa nová vlna polského filmu, takzvaná Polská filmová škola, která stavila na italském neorealismu. Ve světě však stanula po boku takových filmových hnutí, jako byla francouzská nebo československá nová vlna, a Polanský v těchto snímcích často hrál. Je tedy paradoxní, že po boku významných režisérů té doby byl Roman uváděn jako herec, i když o pár let později všem vytře zrak svým režijním umem. This is Carol Ledoux, young, beautiful, desirable. Men found her irresistible. Každopádně po nějaké době vystudoval filmovou školu v Lodži a následně režíruje 2 své krátkometrážní filmy, za které je nominován na řadu cen. Jeho celovečerním debutem byl film Nůž ve vodě a už za něj byl nominován v Benátkách na Zlatého lva a dokonce i na ocenění Oscar. Úspěch se však týkal pouze zahraničního publika. Doma se stal natolik neoblíbeným, že odešel do Paříže, kde také vytvořil jeden z asi svých nejlepších filmů – Hnus. Po chvíli odchází do Hollywoodu, aby zde natočil další své nejznámější filmové počiny. Jeho prvním americkým filmem byl Ples upírů, který byl úspěšný a pak následně natáčí velice kultovní film Rosemary má děťátko. Mysteriózní horor se surrealistickými prvky, který je ve Zlatém fondu kinematografie a je dodnes zmiňován v rámci nejuznávanějších filmových lexikonů. V Hollywoodu si také bere manželku Sharon Tate. V roce 1969 se ale Romanův život téměř navždy obrátí na doby. V té době v USA již operuje gang Charlesa Mansona. On sám ještě se svými kumpány trhává do domu v Los Angeles, kde Roman Polanský bydlí, a zabíjí těhotnou Tate a několik jejich rodinných známých, především herců. Roman zrovna není doma. Po tomto hrozivém zážitku odchází z Hollywoodu a jde zpět do své rodné Francie. O tomto incidentu mimochodem teď natáčí Quentin Tarantino svůj film Once Upon a Time in Hollywood, který má vyjít v roce 2019. Los Angeles, 1937. There are lots of guys like J.J. Giddes. V rámci koprodukce Británie a USA natáčí Macbetha a pak v Itálii snímek Co? S těmito nemá úspěch a tak se vrací do Hollywoodu a natáčí svůj tak říkajíc majstrštyk Čínskou čtvrť. Velice kultovní počin, dodnes označený za snímek s asi nejlepším scénářem, který kdy kdo napsal. Ten patří Robertu Townovi. Ovšem právě Roman Polanský do ní udělal tolik zásahů, že je na místě polemizovat, zda není tedy scénářích obou. Pak natáčí několik menších amerických filmů, dělá operního režiséra a v roce 1977 přijde Další rána, tentokrát v podobě mravnostního deliktu, kdy má poměr s nezletilou dívkou. Odchází tedy z Hollywoodu na dobro a ačkoliv opět začal žít v Paříži a bydlí tam doteď, stále spolupracuje s hollywoodskými studii, natáčí Frantik, Horký měsíc a nebo Smrt a děvče. I dislike the word cheat. Did you have affairs? Mr. Giddes. Did he know about it? Where were you when your husband died? This is the greatest pianist in Poland, maybe the whole world. No one plays Chopin like you. Jeho nejznámějším dílem v nové éře se ale stává až Pianista s Andrem Brodym v hlavní roli, za kterou dostal Oscara za nejlepší režii. Následně pak ještě natočil například Olivera Twista, kterého natáčel v České republice. Dále za zmínku stojí i snímek Venuše v kožichu, za který byl nominován na Zlatou palmu.
O jeho budoucnosti se ovšem vedou velmi velké spekulace, zvláště kvůli kauze Me Too, kde se opět vytáhl na povrch případ Romana Polanského s 13-letou dívkou ze 70. let. Jedno je jisté, Roman Polanský si prošel peklem a přežil. Ovšem za jakou cenu? If you prick us, do we not bleed? If you tickle us, do we not laugh? If you poison us, do we not die? And if you wrong us, shall we not revenge?